Fajn, jdeme natáčet. Hele, čau borci. Hele, další den, nový video a dneska bych vám rozhodně chtěl ukázat, jak doostřuju fotky. Za prvý, jak v Lightroomu, jak v Camerarou, takže i ve Photoshopu. A pro ty, co vydrží až do samotného konce, tak vám ukážu, jak doostřuju fotky takovou sofistikovanou technikou za pomocí horní propustit, takže si to užijte a uvidíme se za kompem. Tak čau. Fajn, jdeme na to. Hele, čau. Čus, kamarádi. Hele, jediný důvod, proč byste chtěli doostřovat fotografie, je ten, že chcete mít určitě lepší kvalitu. Tohle to zajímá úplně každýho. Každý to řeší na fóru, každý to vyhledává a každý chce mít fotografie absolutně ostrý a chce tam mít veškerý detaily. Tenhle ten důvod je absolutně pochopitelný a je úplně jednoduchý. Teď skočíme do Lightroomu, do Camerarou, tam je to úplně jednoduchý, není tam zapotřebí nic složitě vysvětlovat, je to velice rychlý a potom skočíme do Photoshopu, kde vám ukážu jednu takovou sofistikovanou techniku, kterou budeme dělat za pomocí horní propusti. Takže jdeme na to. Takže fajn, jdeme na to. Jdu to celý dělat ještě jednou, protože nějak se mi žádným způsobem vypla kamera, takže to je jedno. Takže zapínáme počítač a ukážu vám to ještě jednou. Zapnu i záznam obrazovky a jdeme na to. Tak máme záznam, takže šupky dubky do Lightroomu. Lidi, je to úplně strašně jednoduchý. V Lightroomu, když se podíváte do Lightroomu, tak to je ta fotka, kterou chceme doostřovat. A když se všimnete, tak tady v té záložce Basic je úplně to stejný, jako máte v Camera Raw. Můžete si hrát se stínama, s kontrastem a tak podobně. Potom najdete další záložku, která se jmenuje Details. A tady v té záložce Details můžete doostřovat vaši fotografii. Takhle vypadá fotografie nedoostřená. A takhle doostřená. Já si myslím, že absolutně tuhle ten nástroj je dostačující pro ostřování fotografie. A jenom tady tím posuvníkem nahoře si můžete zvyšovat sílu doostření. Jo, já teda používám 0,8, protože mi to přijde, že to doostřuje preciznější, než když tam dám jakoby jeden pixel. Jo, takže mně to přijde takový preciznější, ale je to fakt jako taková maličkost. V podstatě tohleto stejný, tyhle ty stejný posuvníky najdete v Camera Raw, což se můžete podívat tady. Jo, tady to je v podstatě jako Basic a tohleto jsou jakoby detaily a to stejný doostřování máte tady, akorát že s tím rozdílem, že tady to je v češtině, pokud máte český Photoshop. Jo, a můžete se podívat, že v podstatě to za vás udělá stejnou práci. Jo? Takže to je jakoby takový, to je práce s takovým globálním doostřováním, pokud chcete jakoby celou fotku doostřit celou. A pokud byste ji chtěli maskovat, samozřejmě musíte například skočit do Photoshopu. Tím myslím, že byste chtěli třeba například doostřit oči, jo? Nebo byste chtěli jenom doostřit vlasy. Jo? Tak v tom podstatě, že byste nechtěli doostřovat tu strukturu pleti, protože by vám vlezly zase nějaké jakoby vady, chyby, které by chtěli doretušovat, takže si to můžete vymaskovat. Já mám ještě takovou jakoby vchytávku, tu mám tady, tady mám v podstatě preset, který se můžete teď podívat, tady mám 4 presety na doostřování fotografie a jak můžete koukat, tak mám právě tady jakoby tu míru, kolik to doostřuje. Jo? Takže když já upravu fotku, tak si dám třeba takhle rychlý doostření a mám fotku doostřenou a nemusím vůbec chodit na details, což v Camera Raw nemáte šanci udělat si jakoby nějaký takovýhle rychlý presety. Není to tak snadný jako v Lightroomu. Takže zase se budu opakovat, budu to říkat všem, že zkrátka Lightroom je pro úpravu daleko rychlejší než Camera Raw. Už jenom z toho důvodu, že můžete zase jenom kliknout, edit in, Photoshop,
hodí vás to do Photoshopu a když dáte Command S nebo Ctrl S, tak vám tu fotku samozřejmě uloží zase do Lightroomu a nemusíte řešit ten starý známý problém se složkama. Jo. Nemusíte to vůbec nějak jakoby organizovat. Lightroom to všechno dělá za vás, což je obrovská výhoda. Tak, a teď se koukneme na tu druhou variantu toho, když chcete něco dělat, když chcete ostřovat fotku ve Photoshopu trošku precizněji, tak se na to mrkneme. Tady máme fotografii, která je nedoostřená ve Photoshopu. Já jsem udělal jednoduchou věc, já jsem všechny ty úpravy, co tady mám, co jsem na té fotce provedl, tak jsem je hodil do jedné složky a celou tu složku jsem skopíroval, takže mám jakoby prázdnou čistou vrstvu, jenom tu samotnou fotografii, abyste viděli. Tak, buď můžu samozřejmě celou globálně doostřit v kamera RAW, co jsme si už ukazovali, anebo vám ukážu právě, jak doostřit fotografii za pomocí horní propusti. Tuhle tu složku si třikrát skopírujete, takže máte tady tři kopie tady té vrstvy a na každou aplikujete filtr, jiný, horní propust a tady dáme jeden bod, na tuhle tu dáme zase filtr, jiný, horní propust, tady dáme dva body a na tady tu dáme filtr, jiný, horní propust a dáme tři body. Teď, jak si můžete všimnout, tak tady, když to přiblížím na 100%, tak tady máme detaily v třech bodech, tady máme detaily ve dvou bodech a tady máme jemný detaily, které jsou v jednom bodu. Jo? Celý tohleto označím a dám tomu pro měkké světlo. Udělám Ctrl G a teď co se stane? Teď záleží na nás, co přesně chceme doostřovat. Jo? Jestli chceme například doostřovat větší detaily nebo větší hrubost pleti, tu najdeme právě tady v té složce, menší hrubost pleti najdeme tady v té složce a pokud chceme dolaďovat právě tady tu jemnou pleť nebo jemnou strukturu, tak tu si najdeme v tom jednom bodu. Samozřejmě můžeme si to celé jakoby nastavit, že můžeme tady dát třeba do ostření 30%, například tady dáme 50% a tu jemnou bych nechal tak, jak je, na 100% a můžeme vidět, že fotka se nám velice zásadně doostřila, jo? Můžeme se podívat tady v tom obočí, jo? Tady vidíte mnohem víc detailů, než právě před tím samotným doostřením. Takže to by bylo k doostřování. Samozřejmě můžete udělat jednoduchou věc, můžete udělat masku, kde vyplníte tu masku černou barvou. To znamená, že teď momentálně není vůbec nic doostřený. Vezmeme si štětec a můžeme jenom například doostřit. Můžeme doostřit například jenom oči, které chceme mít ostřejší. Nebo tady to obočí a pleť nebudeme doostřovat, protože nepotřebujeme tam mít tolik detailů a nechceme to retušovat. Takže to je taky takový jeden způsob, jak se dá to dělat ve Photoshopu. A to je celý, je to jednoduchý jako facka. Samozřejmě máte další možnost, že můžete doostřovat fotky za pomocí například funkce ve Photoshopu a to je třeba chytré doostření, dá se to použít, je to rychlejší, ale mně samotnému přijde celá vlastně tady ta akce, kterou jsem vám ukázala za pomocí horní propusti, tak mi přijde daleko lepší, daleko preciznější a používají to fotografové v Americe a teď už i některý v Čechách a od teďka to budete používat i vy. Takže se mějte fantasticky, doufám, že vám to k něčemu bylo a mějte se prýma, takže čau!